Takže ahoj, já vás vítám u nového videa a dnešní video bude trošku speciální, protože, jak vidíte, mám tady čtyři myši. Glarus Model O růžová, potom Razer Mamba Elite, Logitech G Pro a potom jsem nejmladšímu brachovi čornul Glarus Model D. A dneska vlastně udělám to, že po každém killu si vlastně tu myš musím změnit. Takže po každý, co tady někoho zabiju na Skywars, tak si budu muset prostě vyměnit myš a teprve potom budu moct zabít někoho dalšího. Takže začneme s Gliriouskou. Výborně, hnedka máme lepší meč, se hodí. Tady někomu půjdu záda. Jo, já se teďka musím vyměnit myš, takže vezmu rychle Mambu honem. Ale týpek tady skáče. Tak, rychle G Pro. Honem přes plate. Na všech těch myších mám nastavený stejný DP, to jsem dělal předtím, než jsem začal točit, aby se mě s ním nějak normálně hrálo. Takže jestli tady umřu, tak to bude čistě z nezvyku. Tak já se tady musím zastavit teďka. Prosím, že ten týpek tady je aspoň zpítku, nice. Ne, kdybych ho nehytl po druhý, tak je mrtvej. Ok, umřel sám, to bych počítal jako kill. Musím model D. Na tenhle myši se snad nejlehčí dává 20 CPS, prostě úplně bez jakýhokoliv problému, takže jo, takže já bych si mohl zažrat jabko. A on má trochu lepší věci, jako o dost, takže to ale vůbec nevadí, protože je špatný. Umři. Yes, výborně, první hra vyhraná. Můžu jít na novou, takže já se to tady zase srovnám. A vezmu si Gloriousku. Aha, Darius. Ty pěkně poznal, no. Protože zase asi mu to ukázalo prostě moje jméno v leaderboardech, no. Nevadí. Tak máme tu další arenu, dáme si tentokrát mapu Stones. Já ti nic nebral. Jo, brácho, aby si něco zbral, musíš mě prvně hitnout. Tak jo. Jdem na to. Výborně, zase mám look, tentokrát dokonce i chestplate, super. Tak. Jo, vrže mě pravý tlačítko, si můžete všimnout. Myška už má pravděpodobně nejlepší za sebou. Tak, onem vyměnit. No, tady je úžasné kolečko, klasicky. Pojď sem. Yes, ne, má perlu, si až perlu. Oh, dobil jsem ho, rychle jednou myš, teď mě trefí, no jasně. Dáme si znovu mapu Stones, protože ona je taková hodně, no teď jsem dvakrát namotoval, jinou mapu nevadí, snad to vyhraje ta Stones. Ona je taková hodně plocha, že tam není moc jako skákaček a ostrů, takže tam mám dost času si poběhnout, abych si změnil tu myš. Takže jo, takže asi budu hrát převážně na téhle mapě. Možná ještě na mapě Hobbit, to je taky v pohodě. Tentokrát nemám čas pět, no skvělý. Aha. Čau. Ok, tak jdeme zase ke Gloriousce. No, já jsem si položil blok, to ani nevím jak. Ok, hodím si regen, tady speedka, výborně. Ty vole, týpek má úplně totálně nejlepší věci, no skvělý. To je fakt total. Ok, jdeme na to. Tak, tak. Tak. Tohle se hodím. Zase nemám čas pojít, no skvělý. Jako v této situaci by se třeba extrémně hodilo, aby všechny ty myši byly bezdrátový. Co to bylo? Tak dobrý, ten je mrtvej, taky neměl čas pojít, škoda. Ale ty máš chestplate a ten já chcu, takže pojď sem. Jo, já jsem si nevyměnil myš vlastně, sakra. Dobrý, teď už můžu. Tak. Dobrý, a rovnou si můžu vzít další. Já bych potřeboval ten chestplate. Yes, kámo, ten nikdo nevybral čestku. Tak to jo. Ne.
Yes, kámo! Yes, co ti jebe? Nice. To, co jsem mu dal, jsem ho totálně vyprovodil, jako. A nemám speedku, no paráda. Já se radši nechám ten meč, protože bez speedky je lepší mít možnost block hitu. S tou speedkou, jako je tady nějak oběhnu a je to asi jedno, ale. Ono je to asi jedno i teďka. Ale on je poslední, ale bych mohl nějak dát. A nebo taky ne. Dobrý, hnedka lepší meč, to se hodí. Chestplate, super. To je základ výhry. Pokud máte chestplate, tak... Tak, super. Honem Razerku. Tak, easy, honem Logitech. Tyba, ty dráty tady, kámo, to je zmatek. To je hrůza. To tady zauzu za chvilku do sebe, fakt jako. A tam je někdo s hodně dobrýma věcma. No, ten má dokonce i helmu, takže. Super, já se hodím regen. OK. Já mám strenčku, ale nejsem u nikoho, škoda. Tak, to bylo jednoduchý. Mám si zase růžovou myšku. Co ty tam? Jau. Speedku. Chest, bro, chest. Tyvej. Tak, dobrý. Poslední týpek. Zastaň tenhle. Tak pojď, vole, teď ti to vrátím, brácho. Teď ti vrátím to, že jsi mě zabil na minulé raně. Je, bro. GGLL, no to víš, jo. Takže vezmu si G Pro, protože je na řadě. A dáme mapu Mario, to je taky v pohodě docela. Ale dám logu 13+. Ty vole, už aj kvéplej, kámo, to snad ne. Tohle bylo dřív jenom na game teamu a na SGček, na kvéplej jsem to fakt jako třeba neviděl skoro vůbec. Tak. Úžasný, ty vole, normálně God Bridger jsem úplně. Dobrý, tohle je lepší asi, perlu nemám, no skvělý. A už mám perlu, super. Ale ty boty jsem hodně nechtěl úplně. Tak. Jau. Tak, dobrý. Tak, vemu si model D. A helmu nemám, no super. To je nějaký typeček. Tak, honem, myška. Tak, dobrý, další myška. Ty, já tady s tím házím prostě jak. Ty, kámo, kdyby tady ta myš měla normální switche, a ne ty nový. Nebo normální, prostě ty starší switche. Tak poslouchejte ten zvuk, na tom by se tak dobře butterfly klikovalo. Jenomže ne, oni musí prostě... Nice, GG. Oni musí dělat takovou blbost, ty vole. To byla tak dobrá myš na butterfly klik, ten. Ta Mamba Elite, podle mě. A tam je. Už se také dostavil, paráda, tak pojď týpku. Co to bylo? Borec se ke mně normálně přilagoval. Easy. GG, tak já si beru zase svou růžovou myšku. OK, tak, tak, dobrý meč mám, super. Tohle je můj asi nejoblíbenější meč, ten šarpit na kameny. Mám rád jak svině, tím se dobře bojuje. Nazdar, super, tak. Na myška. Tak, honem. Dobrý, mám dost v pohodě věci, akorát nemám boty. Je přepadem týpka. Ty vole, tak ten cheatoval jak svině, kámo, co to jako bylo? Jsem si doma přišel, jak by mě hitoval ze zadu. Tf. Tak ale už. Co zkoušíš jako? Dobrý. Dobrý. Pojď. Jsem na tebe ready jak nikdy. Ještě si dám lepší helmu. Tak. Easy. Dobrý, teďka najít už jenom ty zbývající. Ideálně nějakou speedku Elko, no to víš, jo, bro. Tam je týpek na ostrově ještě. Ne. Kde je? Jo, tam je dole.
No, Ivan, tak Ivane. Jeden spadl, nebo co? Nevím, co se stalo? Já jsem počítal, že tady zbývají ještě dva. Tak já ho nechám přejít. Ivan hledá, vole, Ivan hledá vysoký bod, aby se mohl rozhlédnout po okolí. Haha, Ivan to oběh takzvaně. Aha, ovšem v této čase ještě nikdo nebyl a to se mi velice líbí, protože... Easy. Tak jo, to bude asi všechno, já vám děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like. Nezapomeňte dát odběr, protože blížíme se pomalu listě k 15 tisícům, takže je to docela hustý. A jo, děkuji za zhlédnutí a mějte se, čus.